peníze nefungujou, jako. No, to je nějaký... Je to zůstane takhle? Márve, to zůstane takhle obrátky, nebo se ještě budeš obrátky. To je krásný. To je to. Nemůže dohnout. Na nohu. Co? No tak na internet, ne? Ještě a pája. Ne, já nevím, já se nepoznám. Ty vole, vždycky chrát okno, tady vždycky pojď. To je to byl Tája. To bylo hezký. No, ale tak si. Ještě bobínky, jo. Ještě asi hraní. Čau, čau. To byl Tája, nebo? To byl Tájuška. Takže s prvním, to vyletěl. Já to mám, je to nejsem. Je to takový týdělý. Tají! Bibinko! Já jsem tam ukázala, že volá mamka. Ty jenom to musela zvolovat. To jsou lumpačky. Ivo! No, ještě aby si něco... Pohnali. Jibinko! Tamko už chvíli, pojď si.